ukázal. Ty mi tam ukázal budík, že mě zvoní. Nazdar! Máme doma, víš, ve 3+1 ještě tyhle si. Dobrý, no. Tak my jsme přišli asi někdy o půlnoci domů s holkama. Jsme tam byli asi... nebo kolik jsme to... To nějak hlásili, Jo, dobrý, pár lidí tam bylo. On potom svolá velký ten Jirka Jaklu. No, tak. Sebou berem vždycky velkou kameru, jenom oni jdou na závody, tak to si jenom testovat, víš? No tohle nějaký závodníčky, ne tam? No, to je malinko lepší, než tamhle to. Obě to jsou Číny, ale jedno je myslím ducha, jedno je, já nevím, moc nerozumím. Tadyhle to je syn a tamhle to je manžel, ten druhej. Jo, ty to má na vodu. Jo, vodníka, no. Vidíš, jak to poznal? Tam má chladíš potom, pod nádrží. Vodníka, jo, oni říkali vlastně Vodník, no. Příští týden jsou v Pardubicích závody, víš, na 2 dny, tak to tady musí vyzkoušet. To laděj, no, bez helem, oni jsou zvyklí, no. Některý kluky, takový ty starší pány, na tom bolej kolena, no, taky.